Do finále poháru na jaře 2010 vstupuje v roli favorita Jablonec, který v konečné ligové tabulce obsadil druhé místo. Jenže už ve druhé minutě jde do vedení Plzeň. Akci Jana Reska zakončuje Milan Petržila. Severočeši po přestávce srovnávají zásluhou Davida Lafaty, ale poslední slovo si přece jenom bere Viktoria. David Bystroň využívá standardní situaci a jeho tým vítězí 2-1. Pavel Vrba získává první cenou trofej na plzeňské lavičce a pokládá tím základ pozdějším úspěchům. Úplně první vzpomínka bylo to, že jsme přijížděli na ten stadion a tři čtvrtě kluchů měla husí kůži, protože jsme asi už nečekali, že třeba v Plzni by se nám mohlo povíst to, že bychom třeba vyhráli pohár nebo ligu. Musím říct, že jsme byli malinko nervózní, my i Jablonec, ale my jsme vlastně hned na začátku dali branku, která nás uklidnila a před fantastickou kulisou. Myslím, že jsme hráli celkem dobrý fotbal, ale pak Lafy z ničeho nic zase vyrovnala a už to bylo zase otevření na obě dvě strany, ale my jsme pak byli šťastnější, David Bystroň vlastně dal hlavou góla a pak už jsme to dokázali udržet až do konce a my jsme zaslouženě ten pohár zvedli na hlavu main. Tak bylo to spontánní, my jsme prostě vůbec nic se neplánovalo a si myslím, že to na tom bylo to nejkrásnější, no, že my jsme pak přijeli prostě na to náměstí, kde nás čekalo spoustu lidí, sice to nebylo ještě úplně takový jako pak při těch oslavách toho titulu, ale bylo to fantastický, prostě prošli jsme spoustu hospod, kde ty lidi prostě na nás čekali a bylo to takový hrozně příjemný, kamarádský, prostě všechno to sedlo jak prdel na hrnec. No.